Severus Snape je jednou z nejzajímavějších postav, která se objevila v příběhu Harryho Pottera. Spousta z nás ho nějakou dobu nesnášela, jelikož si celou dobu dobíral nejen Harryho, ale i většinu studentů, pokud teda zrovna nebyli ze Zmiozelu. Naopak nám ale možná až ukápla slzička, když jsme se dozvěděli, jak to s jeho životem a plány skutečně bylo. Dnes se ale zaměříme na něco trochu jiného. Magická sedmička totiž bude obsahovat kouzla, která podle všeho mohl vytvořit právě učitel lektvarů, obrany proti černé magii a chvilkový ředitel školy. Chtěl bych jen upozornit, že nemůžeme vyloženě říci na 100%, že všechna kouzla v seznamu vytvořil. Je to tak vnímáno především kvůli tomu, že byla uvedena v jeho učebnici příprav lektvarů pro pokročilé, tedy v učebnici Prince dvojí krve. U některých kouzel víme, že je skutečně vytvořil, některé své pokusy totiž nedotáhl dokonce hned. Různé formule byly několikrát přeškrtány a přepsány, jiné se ale naopak objevily na první dobrou na některé ze stránek učebnice. Kouzla však během let přicházejí a odcházejí v modních vlnách, jak řekl Remus Lupin, a tak některá mohl Snape objevit třeba v opravdu staré literatuře. U některých zaklínadel ale, jak už jsem řekl, máme jistotu, že jsou jeho výmyslem. V tomto videu však vycházíme především z učebnice a i kdyby všechna tato kouzla Snape nevytvořil, rozhodně byl jeden z mála, kdo je používal. Ještě než se pustíme do dnešního žebříčku, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál. Jejich jmenný seznam samozřejmě najdete na konci videa. Stejně tak děkuji všem, co podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám bude video líbit, budu moc rád, když dáte like, případně i odběr. A to především, pokud chcete sledovat videa ze světa čar a kouzel i nadále. Levikorpus a Libera Corpus. Kouzlo Levikorpus už měl Harry možnost vidět o rok dříve, než ho objevil několikrát přeškrtnuté a přepsané v učebnici Prince dvojí krve. Nejspíše dělalo mladému Snapeovi problém jej vytvořit správně a potřeboval k tomu několik pokusů. Navíc šlo o neverbální zaklínadlo, tedy kouzlo, které lze vyvolat pouze soustředěním na provedení kouzla, ale bez vyřčení jeho formule. Kouzlo jako takové dokáže očarovaného zvednout do vzduchu, přičemž jakoby visí za kotník hlavou dolů. Poprvé jej Harry vyzkoušel na Ronovi, přímo v ložnici, což vlastně pobavilo všechny přítomné až na jeho nejlepšího přítele. Harry byl sám trochu zděšen tím, co provedl, a rychle začal pátrat po protikouzlu, které naštěstí nalezl. Snape totiž počítal s tím, že bude potřeba očarovaného dostat dolů, a tak se na stránce příprav lektvarů pro pokročilé nacházel i pojem Libera Corpus, který postiženého nepříjemné pozice hlavou dolů zbavil. Co mě osobně trochu mate je, že kouzlo ovládal právě i James Potter a je velmi nepravděpodobné, že by se zrovna Severus svěřil s oběma formulemi jemu. Právě proto je možné, že jej Snape našel v některé z knih Bradavické knihovny, možná jen popsané a bez formule a museli sám vytvořit. James se tak mohl dobrat ke stejnému výsledku, nicméně budu stále Snape považovat za jeho tvůrce. Kletba rostoucích nechtů. Nemáme bohužel uvedenou formuli, která toto kouzlo způsobí, nicméně už z popisu kouzla je vám jasné, co se postiženému bude dít. Harry tohle kouzlo objevil ve zmíněné učebnici a nemohl odolat, aby ho nevyzkoušel na některém ze studentů, které neměl zrovna v lásce. Nakonec jeho cílem stal Crabbe, kterého Harry uřknul v jedné z chodeb školy. Jakmile kouzlo začalo působit, nechty na nohou Vincenta Crabbea začaly děsivou rychlostí růst, což muselo být velmi nepříjemné, obzvlášť když měl na nohou boty. Pro Harryho to však byla spíše zábava, obzvlášť v době, kdy měl spadeno na Malfoje a jeho přátelé. Clihando. Toto kouzlo dokáže přilepit postiženému jazyk k hornímu patru úst a tím pádem není schopen mluvit. Dá se tak říci, že jde o nepříjemnější variantu kouzla Silencio, které také znemožní mluvu, nicméně pouze na základě kouzla a ne fyzické překážky, jakou jazyk přilepený na patře jistě je. Harry nalezené kouzlo musel vyzkoušet a vybral si k tomu školníka Arguse Filche, což velmi potěšilo všechny přihlížející. Školníkovi výhrušky a nevybíravé poznámky ke studentům už několik let pil jeho spolužákům krev. Obětí kouzla se stal i protiva, i když ten si to možná za všechny ty legrácky také zasloužil. Chevelissimo. Toto kouzlo je zřejmě nejužitečnější z těch, která dnes budeme ve videu probírat. Zaklínadlo totiž dokáže zaplnit osobám v okolí uši nevysledovatelným šumem, kvůli kterému nejsou schopni vyslechnout vaši konverzaci. Hermiona byla sice zásadně proti používání jakýchkoliv kouzel objevených v učebnici Prince dvojí krve, později však uznala, jak užitečné je, a sama ho používala. To především potom, když se trojice ubírala k pátrání po vitálech. Sectum Sempra a Vulnera Sanentur. Zaklínadlo určené nepřátelům. Tak zněl popis kouzla Sectum Sempra, když ho Harry našel rukou psané na jedné ze stran příprav lektvarů pro pokročilé. Absolutně však netušil, jak byla tato věta myšlena.
očekával něco nepříjemného, možná trochu bolestivého, nicméně ho nenapadlo, jak vážné zranění způsobuje. Snape ho vytvořil jako tu největší pomstu pro někoho, kdo mu pil krev. Nejspíše by se cílem stal Harryho otec, ale jestli se ho Severus někdy pokusil ve škole napadnout, se asi nedozvíme. Snape měl velké zkušenosti černou magií, už když do školy nastupoval. Fascinovala ho a možná i proto si dal práci, aby něco takového dokázal stvořit. Harry dlouho uvažoval, jak kouzlo vyzkouší. Očekával spíše zábavný efekt, jako tomu bylo u kouzla Levikorpus. Možná něco, co by mělo vašeho soka vyloženě ponížit. Uvažoval proto, že by jej vyzkoušel na McGlegenovi, který ho štval neustálým řešením fanfrpálu a jeho pozici brankaře, kterou zaujal místo Rona, který ležel na ošetřovně. Nakonec kouzlo použil proti Malfoyovi, když v Uršulině umývárně došlo k jejich souboji. Draco proti němu chtěl použít kletbu Cruciatus, tedy jednu z kleteb, která se nepromíjí. Harry byl ale rychlejší a vzpomněl si právě na kouzlo z učebnice. Okamžitě si však uvědomil, jak hroznou věc udělal. Malfoyova hruď se zbarvila krví, kouzlo jako by mu na těle vytvořilo několik řezných ran mečem a Draco tak pomalu krvácel. Kletba je velmi bolestivá a postižený by umíral poměrně dlouho, než by mu uniklo větší množství krve. Harry měl v tuto chvíli štěstí, že do umývárny rychle dorazil právě Snape a využil poslední kouzlo, o kterém víme, že ho vytvořil. Vulnera Sanentur opakoval při pohybech hůlkou po Malfoyově hrudi. Rány se zacelovaly a za několik okamžiků po nich zbyly jen jizvy. Přesto bylo potřeba, aby se Malfoy nechal ošetřit a začal brát třemdavu, aby jizvy zmizely úplně. Harry tak vlastně asi poprvé neúmyslně použil černou magii, což si velmi vyčítal, přestože tím vlastně zabránil útoku na sebe. Stihl ho za to pořádný trest. Podle slov profesorky McGonagallové měl být rád, že nebyl vyloučen, což se vlastně dá pochopit. Kouzlo Sectum Sempra se pak objevilo v příběhu ještě několikrát. Při pátrání po Vitálu v jeskyni jej Harry použil na neživé. Těm však nemohlo ublížit, jelikož v jejich tělech žádná krev nezbývala. Potter se jim pokusil zaútočit právě i na Snape'a, poté co jim byl na astronomické věži zabit Brumbál. Právě tehdy mu profesor prozradil, že kouzlo vytvořil a stalo se tak pro něj typickým. To se ukázalo později také, když jim utěl ucho George Weasleyho při Harryho přesunu do Doupěte, před jeho 17. narozeninami. Musím ale dodat, že jedno z Weasleyových dvojčat nemělo být jeho cílem. Snape ho v letu zasáhl omylem. Věděli jste, že všechna tato kouzla vytvořil Severus Snape? A pokud ano, které považujete za nejúžitečnější, případně za nejdůmyslnější? Na vaše názory v komentářích jsem opravdu zvědavý a těším se na ně. Teď už mi nezbývá nic jiného, než doufat, že se vám dnešní video skutečně líbilo a pokud ano, tak připomínám to, co jsem říkal na začátku, abyste dali like a případně odběr kanálu. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se společně uvidíme u dalšího dílu Potrvy hodinky, Magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. We'll be right back.